zásadě, já jsem se přijel hrozně nerad. Jo, já jsem, pro mě ty hory byly studený, mrtvý, zničený. A hrozně dlouho jsem tím hledal nějaký vztah. Jsem tady asi 30 let a v podstatě dneska se ze mě stal, možná bych řekl, skoro lokální patriot, který ty Roční hory hrozně zajímavý je v tom, že za prvníkrát mluvím o tom. Maria Sibila, Nebula.